No hej, ale z toho 14 za palenku. Jak si to vystihli sa ožrať za tých 6 sekúnd, čo som odišiel? Tuto sme na prednej hore, tu, hej. A my tuto tento kúsok, čo ste videli na konci, tak to musíme prejsť. Tu je taký hupáčik a potom trošku stupák. A po tejto ceste prídeme sem a toto je tá veľká lúka. A tuto je viadukt, po ktorom prejdeme. A za viaduktom je jeden malý tunel a jeden dlhý tunel, tento má 4 km. A týmto dlhým tunelom, tento kopec sme mali prejsť tadiaľ, čo je 500 metrov prevýšenie. A ja som ho zrušil a keďže som inteligentný a Slovák, tak prejdeme do Slavošoviec. My ideme tu touto červenou. Hej, a tu je Muránska planina a toto je veľká lúka, kde je napísané toto. Hej, len jedna vec mi nejde, no. Určite nie je doprava. A... Ja. Poďte späť, kam ste to sa vybrali takto? Ste sa to šplhu nevybrali. Budete mať krátky pocit klesania. Hej. Máme to až zase, když se zajedeme do takového krpále. Tak, hlouký, kdo chce být? Ivanko. Prdele. Čo dobré, že sme si to skrátili, že sme nemuseli za kopce. A najlepšie je veľmi vysoko Ivanka vyšla. Na ten hrobať ešte už nepôjdeme ani k nej. To sa nedá. Stavovského poslania, lebo chodili si sem predane aj Turci, dane sa dávali aj kráľovi. A títo tu využili situáciu a pašli. Im neviem posúdiť, ale... Jeden tento, ale jedno žiadno. Toto je to pekné.
vynesu. Tam to vůbec nesvítí v tom tunelu. Hledáme druhý tunel. Tych magnezitovci, jak sem prešli a toto je Korpašský tunel. Je tunel do Slavaševic. No tak to bude někde tam. To je tam někde. Hmm. Tak před náma. Podle té mapy. No a jestli náhodou ta značka, ta cyklistická, neříkala to, sjet dolů na tu silnici a po silnici. Ne, podle mě ne, to zase zbytečně pak vystoupáš. Najme na cyklistickou trasu, ne? To je cyklistická trasa, toto? Ano. Pozor! Vode? To jsou šmichlavé tě boty, strašně. Jaký ladký bicykl máš zrazu, ne? Zrazu. Jedna věc je jistá, nebudeme asi... Ale ty to všechno, ona mohla jenom zvádat a zvíhat. Maďarsko. To není cycling, ale to je biking. To bylo. To je idiot, mi myslel si to tak. Ještě nějaká bagáž. To je moje. Já myslím, že by... Práce se vyprává nahoru. No. Zdíte žádné stěžnosti na ubytování, alebo penzion z Ruška na to citlivý. Ale víš jak.
Natáhni ruku, ještě malou pokolu zatiaľ, já si budu. To je? No, voda, píše. Ohnivá voda. Ohnivá, dobrá, trošku na zdravičku na dnešní den. Neříkej mi, že to je jako to. Tak počkej, tak je vám to, tak už. Na přežití dnešního báječního dne. Na tlačení. A na jízdu tunelem. Tak na krásný dnešní den. Veliteli máš pochvalu. Tak počkejte. Musím si velitel předcházet, aby na nás zítra bylo. Pozor na paní velitelovo. Já myslím, že co je doma, to se počítá, pánové. No, tak na ten Ivanko, když se naučíš odbočovat, budeš moje největší oblíbenka. Když já jezdím pořád jenom hrobu. A když už odbočím, tak je to blbý. Máme to blbý. Člověk se nestrakne. Stále brigadčíka.